Čau lidi, tady Ulby, vítejte u mého nového videa Fakta a zajímavosti druhý díl a dneska se podíváme na oblíbený seriál Game of Thrones alias Hry o trůny, takže jdeme na to. Pilotní díl seriálu nebyl nikdy uveřejněn. Štáb má oficiálně zakázáno na natáčení cokoliv fotit. Soundtrack seriálu se nahrával v Praze. Kit Harington, který hraje Jona Snowa, má podle smlouvy zakázáno ostříhací vlasy. To máš blbý. Herečka Emilia Clarke si dodatečně nechala připsat do smlouvy doložku, že postava Daenerys, kterou stvárňuje, už nadále nebude mít v seriálu nahé scény. Jeden z mečů zakomponovaných do Železného trůnu by měl údajně mít Glamdring, což je meč čaroděj Gandalfa z trilogie Pán prstenů a z Hobita. Dle herce, který stvárnil postavu Hodora, existuje 70 verzí toho, jak říct HODOR! Výroba Železného trůnu trvala 2 měsíce. Je vysoký 2,5 metru, tvořený dřevěným orámováním a stovkami mečů. Arya Stark je jediná postava, která má svůj vlastní kapitolu ve všech 5 knihách Her o trůny. Herec, který hraje Horu, získal svou roli díky tomu, že na konkurzu přímo před členy castingového týmu bez obtíží zvedl jiného muže. Game of Thrones jsou jediným televizním seriálem promítaným v IMAX kinech. Teda do té doby, než přišlo Inhumans, jo, ale to je zase jiná story. Hra o trůny je k roku 2017 ilegálně nejstahovanějším seriálem na světě. Při natáčení na severu bylo častým problémem, že hercům různě letaly vlasy, kabáty a další věci do záběru. Proto byl někdy vítr nahrazen lehkým větrákem a pravý vihr se přidával až na počítači. Bílí chodci jsou z 95% tvoření skutečnými maskami a kostýmy. Jediná věc, která se počítačově dotváří, jsou jejich zářivé oči. Namaskovat jednoho bílého chodce trvá přes 6 hodin. Natálie Dormen... Ach jo, Natálka... Natálie Dormen po finálním díle 6. série při loučení se štábem obdržela na památku jednu z rekvizit. Korunku královny Margaery. George Martin nechal do své závěti napsat osudy všech postav a jak by měl seriál skončit, pro případ, kdyby náhle zemřel. Lena Headey a Jerome Flynn spolu na place nemluví, pokud to není vyloženě nutné, nebo to nenařizuje scénář. Během natáčení spolu chvíli randili, ale nedopadlo to moc dobře. Hra o trůny je jediný seriál, který naraz natáčí dva štáby, každý 120 dní, dohromady tedy 240 dní. Během natáčení 9. dílu 6. série Bitva bastardů Kit Harington, který hraje Jona Snowa, omylem dvakrát uhodil během souboje Ivana Roena, který hraje Ramseyho Snowa. Kit se omluvil tím, že mu koupil pivo. Ale by taky ne, pivo všechno vyřeší. Na seriál Game of Thrones se dívá více než 193 zemí světa. V 9. epizodě 6. série Bitva bastardů se na Jona Snowa v reálu řítilo 40 koní. Na natáčení 5. série se podílelo 166 herců, více jak 100 členů štábu a více než 5000 komparzistů. Kromě filmového štábu byl bývalý americký prezident Barack Obama jediným člověkem na světě, který se mohl podívat na 6. sérii před oficiální premiérou. V seriálu si zahrál i nejvyšší muž Británie, Neil Fingleton, který měří 233 cm. Zahrál si obra v čele armády divokých. Kdyby si Ian Glen mohl vybrat, jakým způsobem seriálu zemře, chtěl by umřít na infarkt během vášně venoci z Daenerys. No jo, kdo by nechtěl. Výroba jedné epizody stojí 6 milionů dolarů. Nejdražší epizodou během 5 sérií byla 9. epizoda 2. série s názvem Blackwater, oheň a voda, která stála 8 milionů dolarů. Většinu peněz zabrala bojová loď v životní velikosti, 250 bojujících komparzistů a taky speciální efekty. Ned Stark, kterého hraje Sean Bean, je v knihách známý též pod přezdívkou Tichý vlk. V 9. epizodě 3. série s názvem Reigns of Castamere, deště Castamaru, měla být jednou z obětí brutálně zavražený George R.R. Martin. Kvůli přeplněnému rozvodu se však v epizodě známé jako The Red Wedding neobjevil. 7. díl 6. série Zlomený muž je prvním dílem, který začíná scénou ze seriálu a až teprve po ní následuje klasický úvodní znělka. Scénáristi seriálu poslali jednu repliku dračího vejce z první série Georgeovi Martinovi a jeho ženě jako svatební dar. Takže to by bylo teda pro Fakta a zajímavosti teda všechno. Jestli se vám video líbilo, můžete teda dát like, můžete dát teda odběr a uvidíme se teda u dalšího videa, tak se zatím mějte. Čau. Herečka Emilia Clarke si nechala dodatečně připsat do smlouvy doložku, že post...
Do píči ty vole, jaký čůrak mi píče. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.